A nyní bych požádala o slovo pana Jiřího Černohorského, který se zúčastnil také demonstrace v Berlíně. Děkuju. Dobrý den, vážení přátelé. Zdravím zaměstnance České televize. No, abych z toho nespadl. Takže já bych nejdřív měl otázku k tam těm, co jsou za námi, co se tak hezky smějí. Vy opravdu věříte v to, co vysíláte? Opravdu věříte v to, že Amerika je mírutvorce? Že Rusko je naprosto ten agresor, který chce zničit Evropu? Tomu věříte? Věříte tomu, čemu vysíláte? Že to, co vy podporujete, jak my říkáme fonetici, hate free, je správná věc? Tyhle ty bláboli? Opravdu tady chcete mít multikulturální svět? Chcete tady mít muslimy, kteří se tady nebudou chovat jako hosté, ale jako doma? Nemáte to v hlavách v pořádku? Přátelé, jak bylo řečeno, navštívil jsem Berlín. S Luckou Vaškovou, s Romčou a s dalšími přáteli. Jeli jsme za Zdenkem Chytrou se podívat opravdu na skutečný stav věci. A hnedka první náš zážitek, když jsme byli do Berlína, přijeli jsme na křižovatku, kde ty semafory měly takový krátký interval. Obklopila nás banda asi 6, 7, nevím, tady těhle z těch mírumilovných lidí, kteří nám chtěli umýt okno toho auta. Po slovech, že nicht, nein, a potom, i když nerozuměli česky, ale mimo výrazu porozuměli, a zjistili, že ty okna si nechceme nechat umýt, tak ten jejich úsměv a to vítání, že vidí cizí SPZ-ku a cizince, v tu ranu zmizel. A věřte tomu, že výkřiky Allah Akbar určitě nejsou nic moc milého. Jejich úsměvy se v Turanu změnily v nepřátelské pohledy. Vyhrožování, fakáčů a říkám, dobře na duši mě nebylo. A určitě nebylo ani mým spolucestujícím dobře na duši. Takže zapomeňte na to, že oni jsou, prosím vás, nějaký mírumilovní lidé. Jakmile se jim nebudete chtít podřídit, jakmile uděláte něco proti tomu, co jim se nelíbí, oni vám to dají se sakramentsky okamžitě pocítit. Další. Procházeli jsme takhle, metro vůbec nebudu komentovat, prosím vás. To já jsem nečekal, že my máme v Praze daleko krásnější metro. Jo, opravdu, čistější, krásnější. Čert vem ten průvan, který vás takhle odvál na těch schodech, abyste tam byli buď rychleji dole, nebo rychleji. To, co je v Berlíně, to je naprostá hrůza. Moje babička, když jezdívala do Německa, tak tam jezdívala na pozvání a vždycky si říkala, jak je tam krásně čisto, jak ty Němci se dokáží chovat těm svým domovům, těm svým městům, vesnicím. Prosím vás, každému bych doporučoval, aby si do toho Německa zajel. Ten bordel na těch ulicích nebudete věřit. Tak, to asi k Německu. Česká televize. Za prvé, já kdybych mohl, tak tam to velký Č zruším a dám tam takový nějaký malý. Protože tohle to není naše televize a možná bych ho přejmenoval na televizi americkou, protože opravdu to, co oni vysílají, je něco naprosto neuvěřitelného. Vymývají nám hlavy, lžou, argumenty si vytvářejí tak, jak chtějí, nemluví o prostě pravdu, dokážou, jak už jsem tady jednou zmínil, glidio pidio, vymazat slova z úst pana prezidenta Miloše Zemana o panu Bakalovi. Já nevím, koho z vás Bakala platí, ale opravdu jste normální odpad. Jste normální odpad, protože to, co vy si dovolíte, já tomu nerozumím. Vy jste čeští občané a podílíte se na vlastizradě a na genocidě evropské, ale i českého národa, prosím vás. Župa,
je mě hanba, hanba za vás, protože vy jste Češi, pane Bože, vy nemáte svoje rodiny, vy nemáte svoje děti, vy si nedokážete představit opravdu budoucnost tohohle národa, vy budete zaprodávat tuhle zem parchantům, zmetkům, zlodějům, vlastizrádcům, jako je Sobotka, Dinsbír, Pelikán, Šabatová, Marxová. Prostě jeden vedle druhýho, to, co tam je, tomuhle z tomu vy, Babiš, tomuhle z tomu vy poklonkujete, tomuhle vy, za, z tohohle z toho vy prostě berete peníze. Nestydíte se! Já opravdu nechápu. Nerozumím tomu, jak si toto můžete dovolit ke svým vůči vlastním rodinám, vůči vlastním svým dětem a jejich budoucnosti. Protože vy jste ti, co ovlivňují tento národ. Vy jste ti, kteří lžou tomuto národu. Vy jim vymýváte mozky. Četelže a podvádí nás občany. Ano, všeho do času. Jenže problém bude v tom, já jsem bojím se toho, opravdu se toho bojím, protože imigrace, uprchlíci, imigranti, ty opravdu směřují zatím do těch západních zemí. Zatím. Jenže bohužel. Leď do hajzlu. Jenže bohužel ty západní země nejsou nafukovací. A hlavně to, co se už odehrálo v Paříži, v Bruselu, v Londýně, v Madridu a v dalších evropských městech, to není záležitost imigrantů a uprchlíků. To jsou vojáci, respektive najmutí žoldáci, teroristé. A to klidně může být tady u nás. A toto vy vlastně podporujete. Tohle to vy podporujete, protože lžete. Nedáváte fakta občanům. Všechno zlehčujete, převracíte. Je mě z vás doslova do písmene naplití z vašeho zpravodajství. Vy jste občané? Vy jste vlastenci, vy jste Češi? Opravdu si to myslíte? Akorát se po běh chechtáte. To je jediné, co umíte. Nemáte zdravý rozum. Buď sebe záchovy. Proč nejdou sem? Zatím je to opravdu škoda. Mně připadá, že oni jsou fakt vypatlaní jak ty mandelinky. Nerozumím tomu. Přátelé, mohli by se tady rozčilovat ještě hodiny a hodiny, opravdu. Protože jednotlivý pořady v té ČT, to je prostě nezbytečný. Já to nesleduju, já to vypínám, opravdu jenom občas, když je Liga mistrů, tak mám ČT Sport. Nebo když mě nějaký z vás zavolá, abych si naladil opět ČT jedničku nebo ČT 24, protože tam mluví akorát Babiš s Kalouskem. A ty tendenční jim pokládaný otázky tak, aby se mezi sebou pohádali a v zápěti nějaký dobrák z ČT vynese na Facebook video, kde si v zápěti podají ruce a souhlasí si v těch jejich kuloárech. Prosím vás, na co si to hrajete? Jaký vy jste zpravodajství? Přesně tak. Vy jste jenom prolhaná televize. Nic víc. Vy nejste Česká televize. Vy jste zločinecká organizace, placená z peněz, nejenom našich, ale z amerických peněz. Doslova do písmene. Podporujete neziskové organizace. Vám není líto nemocných dětí? Vám není líto lidí bez domova? Těmhle těm lidem ty peníze by měly přijít. Ne sem, ne nějakým neziskovkám, ne nějaký atefri, posraný. Bojím se toho, že i ty děti, kterým opravdu bojíme se o jejich budoucnost, budou to i vaše děti.
vaše rodiny budou trpět. Nebo si myslíte, že někam zmizíte s Babišem a spol na Seychely? Velký kulový! Prostě se zpamatujte! Začněte přemýšlet o tom, co vlastně je skutečnost a co je lhaní, propaganda. Začněte přemýšlet o tom, že to jednou, když to tady bouchne, dopadne i do prčic na vás. I vy v tom budete namočení, protože vy tady taky žijete. A na kterou stranu se přidáte? Pochopte, že prodáváte budoucnost svých rodin a svých dětí. Je mě smutno z toho, co se děje v ČT. Bohem. Přátelé, děkuju vám za pozornost. Jeden, všichni za jednoho, jeden za všechny.